Syn přebírá matku. Tu to vidíte živě? Vidíte to? Jo? Syn tady přebírá matku. Matka. Syn. Porota. Šéf. Tady toto je šéf. A už se uklidnili. Ještě byli úplně psychopati. Co nám na to, pane, řeknete? Co nám na to, pane, řeknete? Když jste se tady rval se svojí matkou. Ty vogo. Ten pan hodil našeho šéfa. Šéfe, co na to řeknete? Šéfe, pane šéfe, co na to řeknete? Paní, co vy nám na to řeknete? Že jste se brala se svým synem. A co vy, pane, že jste se brala se svojí matkou? Jste úplný blázen. Tak se nevypadá jako se šéfem, nebo co? Pane, odpovězte nám. Pane, odpověz nám. Zase se tady rovou. Zase. To je MMA. Toto je MMA. MMA. Trhají za chlupy. MMA. Jo, tak se kouknu na pohádku. To je pan Sebíček a pohádka. Sebíček, pohádka. Tu se rvou. Já říkal, že ho nemáte učit řídit. Zase se rvou. A pan šéf jde prozkoumat to tu. A to je vše, takže čauky, nebo? Ale rvou se tu. Co se dneska vytáhnout, že už matka jí štíká. A to je všecko, takže čauky.